Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s novým dílem ze Total War Warhammer a zašel Let's Play za bestie. Budu útočit na Lair. Bestie. Doufám, že nemají žádnou armádu. To je asi přání marné, ale uvidíme. Bestiální útok započne. Kdo bude útočit? Kazrak? A nebo Kazrakem zautočím. Malogor bude jako posila. Má tam jezdce, takže ty budou moc rychle přijet, spíše. Tady tohle je taková heavy infantry. I když tady máme taky jezdce, ale... A máme harpy, ej. Ale to je menší síla, takže zautočíme tou větší silou. Bum ho, prás go, pic ho. What the fuck? Pičky, zrada. I tohle je obránce. Tohle je ten... Je krapec zrada. No, a oni mají hra... Jak to, že mají hra? Teď nevím, jestli jsem myslel, že to druhý sídlo, to na jich má hradby, anebo že tohle má hradby. Každopádně mají hradby. Zrada. Tři kola počkáme asi. Hele, tři kola. Čtyři. Počkáme tři kola, uvidíme. Třeba je... Hele, čtyři kola do vyčerpání zásob. Tak třeba to takhle dobře dopadne. Uvidíme. Máme slušnou převahu. Tak budeme čekat. Třeba se jim sníží počty a bude to vypadat pro nás lépe. Tady jsou agenti, ty by nám teoreticky neměli nějak zásadně ublížit, doufám. Další agenti, doufám. Další agenti! Zdržel, on mě zdržuje, ok. Tak naštěstí díky tomu, že hraju na nor... Ne, hád byl zraněn! Vřeštící šaman se snažil ovládnout Cigora. No počkejte, jo, to je událost, to není čin agenta. Vřeštící šaman se snažil ovládnout Cigora, který s tím praštil o zem. Dostane si z toho ale nějakou dobu, si bude lízat rány. A nejvtipnější na to je, že my nemáme žádného Cigora. Fucking hell. Zdržel. Trošku mě děsí ten fakt, že tady je strašně moc... Jo, oni mi poškozujou tu... Jo, on mi zmizel úplně, on není zraněný, on prostě šel do háje. To jako fakt? A ještě mi zraňujou jednotky? Ale počkáme ještě jedno kolo, maximálně to zrušíme. Co chcete? Vojenské spojenectví? Vojenské spojenectví s vámi? Mám ještě teda docela dost toho na dobývání tady. A tady už je moře, tam už nic není. Marienburg. No. Co mi to přinese vojenské spojenectví? S Vorgazem. My máme pořadí síly 4. To je docela blbé. Tak se potřeba... No nechci. Kašlat na vás. Neúspěch. Úspěch. Trošku mě začíná krkat, že oni... Ty vole. To jsou ztráty. Že ty zprávy... Oni mi evidentně zraňujou moje jednotky, jo? Vidíme to tady prostě, tohle bylo... Všechno bylo plný, všechno bylo zdravý, když jsme utočili, takže evidentně je zraňujou. Ovšem... V těch zprávách se to nepíše. Tam se píše jenom o tom, když se pokoušeli zdržet. Což je taková jako... Spíš podřadná informace. Docela rád bych viděl o tom,
kdo z těch agentů mi utočil na jednotky, na jakou jednotku a jak moc jí zranil, že jo? To, že mi zautočili na... že mě chtěli zdržet, to je od nich hezký, ale myslím si, že jako mě to úplně nějak zase tak extrémně netrápí. Kolik tady máme ten přebytek? Hele, už máme přebytek, můžeme to postavit teda. Jo, musíme prvé postavit tohle. To bude hnedka, ale ne? Příští kolo. Dobře. Dobře. No, tady tak narychlo ještě stavíme. No. Dobře, jak to vypadá, jak jsme na tom? Počkejte, Malagor. Kazrak je... Už neútočí na jednotky, to byl jeden útok a teďka už... Už dostávají ztráty? Ještě ne, ještě jedno kolo myslím, že? Ještě jedno kolo, teď můžeme... Za 11 000 postavit tohle, což bude teda... drahé jako sviň. Co je tohle? Obouruční zbraně minotaurů, ale postavíme tohle. Tak, a to by mělo výrazně pomoct s příjmem za kolo. Nová technologie. Co by se nám tak hodilo? Zkušenosti pro nově nabedovované? Ani ne. Bestiální, hele, bestiální sklony, jak dlouho to bude trvat? 3 kola. Úspěch. Kritický neúspěch, skvěle. Tady máme postaveno plus 574, to je pěkné. Abych je potřeboval vystřídat, aby teďka chvilku oblíhal Malagor a... Kazrak na střídačku, Malagor na pole. Ach jo, ach jí chouvej. A můžeme si teda dovolit tomu Kazrakovi, teda Malagorovi naverbovat zase pár jednotek. Mu tam, co tam dáme, něco za kolo, takže nějakou pěchotu, takže mu tam prdneme smečku gorů, zřejmě, jenom takhle a nic jiného nemůže teďka. Dvě smečky gorů. Tak, technologii teda vyvineme tohle, tohle to je přirozené ztráty a my máme vynalezený, jo, že se to zkracuje ta doba toho oblíhání nebo při který dostávají ztráty. Příští kolo, ještě máme 3 kola, dobře. Tady už začínají dostávat ztráty. Předpokládaný počet vojáků, kteří ti zůstanou v příštím kole, 37! 50, o půlku, pak můžeme nebo počkáme ještě 2 kola, uvidíme. Počkáme na poslední kolo. Malagor byl odhalen, to mě opravdu trápí, proudy bolesti všech frakcí. To je zajímavý, tohle se tady snad... Nevím, jestli jsem to viděl za elfy, takovouhle událost nějakou, která postihuje všechny frakce. Mi přijde, že to je takový hodně specifický pro ty bestie. Mám pocit, že snad i zelenokočci to dostávali, ale nevím, jak u lidí. Armáda zase dostala nějaký zásah, myslím. Ty bestie, ty harpie tady jsou poškozený. V léru, jo... Tam ale nebylo opevnění, ne, v Alnhofu nebylo opevnění, tam to postavil. Tam muselo být opevnění, tady má 5. Někde nebylo, nebo jsem slepej asi spíš. Jo, akorát nevidím to jejich zdraví teda, což je trošku zvláštní, to mám takový pocit, bych měl vidět asi, si říkám. Zautočíme hned, anebo až zítra. Asi hned, máme bonus čelnímu útoku a to je pro všechny frakce, máme tohle. Síla zbraní, útok zblízka, magické rezervy, to trvá ještě dlouho. Počkej, záleží teďka. Počkáme ještě možná jedno kolo. Ještě jedno kolo počkáme. Teď už to klesne jenom o 25%, jejich, no zhruba, respektive jako o 25% vůči... původnímu stavu, teďka tak zhruba o 50, ani ne, 50%, tak to jsou tak 3/5 možná. Tým zbydou teda 3/5, takže 2/5, to tak vlastně ani ne polovina, no. Takže takhle, a to by mělo být pak, počkej, já se mrknu teda ještě, bych mohl něco ještě, no teď už máme slušnou převahu, bych mohl ještě nějakou věž a beranidlo, ne, ještě jednu věž, ne, jedno kolo počkáme, že bych dal ještě jedno beranidlo, jak to vypadá ta mapa?
Že jestli mají dvě brány, tak spíš beranidlo možná. Mají jednu bránu, takže jedno beranidlo. Takže věž je v pořádku. Počkáme jedno kolo. To mě by snad takový ztráty udělat neměl. Navíc verbujeme ještě regiment, nebo jsme naverbovali regimenty dva. Dobře, konec kola. Ne! Fuck! Ah, shit. Neúspěch. A hele, růst hordy, anebo prachy. Asi růst hordy, protože prachy získáme pak ze zničení. Já teda nevidím, jestli ona ta armáda zůstala tady, nebo přijela. Dáme růst hordy. Vypadá to, že nepřijela, že zůstala tady. Otázka bude, co s nima pak po boji. Ztráty mi teďka neudělali. Takže my můžeme zaútočit. To bude zajímavá bitva, já bych ji nejradši vyřešil automaticky, ale myslím, že dlouho jsme nebojovali. O, obránci, tady vidím obránci. Obránci jsou těžce slabí, jediná plná armáda zůstává tato. Takže my jdeme vybojovat bitvu, mají všechny praporce daný, mají všechny praporce daný. Ty jednotky jsou teda slabší, no, necháme je. Jak se tomu říká, necháme je v záloze trošku. Jsme tam krapet vyhladověli ty lidi. Lepší než na ně útočit napřímo, že? Sice jsme teda tím obdrželi taky ztráty těma agentama. Těch agentů tam má teda neskutečný množství. Já budu muset upgradeovat ještě tu budovu u Malagora, aby jsme mohli udělat jednoho agenta a pak znovu naverbovat háda. Vidíš ty, já jsem zapomněl na háda, ale já bych ho asi nenaverboval, když nejsem ve skrytém táboře, nebo to jde, to nevím. A jedno. Snad to zvládneme i bez háda. Co oni mají? No teď se tady na to nepodívám, no to je škoda. My mají v podstatě standardní lidskou armádu. Důležité je, že ten jejich hrdina je na tom blbě. Ty demigryfové, to je dobrý, že jsou hodně blbě. Tyhle ty průkopníci, nebo to jsou pistolníci? Průkopníci, myslím, že jsou to, že? Ty jsou na tom hodně blbě. Velký meče to schytali těžce, kušníci, že těch bude hodně málo. Obránci to hodně schytali, tam jsou ty velký meče, to jsem rád, že ty jsou jenom na nějakých 22 mužích na regiment, takže to se bude krásně proti ním bojovat, to si bestie smlsnou. Uvidíme, jak nám to půjde. No teď zajistit hlavně co nejmenší ztráty, si říkám, abychom přečkali i tu druhou armádu, která tam je. Hele, 30, zahájit rozmistování. Tak, posily mu přijdou odsáď, mě posily přijdou přímo odsáď, takže Kazrak to teďka bude muset trošku vybojovat sám. Hele, tady jsme se trošku tak nějak jako sešli ve velkým hojným počtu, což je super, ale myslím si, že odhodit obléhací vybavení, to je tak blbě přeložený odhodit, tam by mělo být jako vystoupit nebo odejít nebo opustit. A já tam nemám ale koho dát, co? Tam můžu dát vrky, nebo tu falkovou smečku. Veškerá pechota je v oblíhacích věžích, no tak tam musíme dát i tuhle. To je blbé. Hele, poprvé máme harpie, to muselo přijít v nějakém DLCčku, ne? To muselo přijít v starém světu možná. Nevím, podíváme se na harpie. Ten šum těch křídel. Holky, zastavte se ty vole, ať vás vidím. Takhle vidím prd. Počkej, mám pauza, to nepomůže teďka. No, jsou hnusný, no, co se dá. Co na tom vyzjistíme? Tak. A přemýšlím, kam dáme ty nejzranější. No, ty nejzranější s těma počkáme. Sekerníci, hele. Budou bojovat. No, nejnáročnější bude samozřejmě boj tady. V těchto fázích, protože tady bude regiment minimálně jeden.
a tady budou regimenty, takže oni budou obklíčení z obou stran, takže tam musíme poslat největší magory do boje. Co kdybychom tam poslali bestigory? A já zase o ně nechci přijít. Znesvěcovatelé svatyní půjdou semhle teda. Beranidlo půjde semhle teda. Bestigoři půjdou na křídla takhle, hnedka vedle. Takhle. Jsou druzí, zde jsou druzí. Takhle. Jízdu zatím necháme vzadu. Měla být skrytá, samozřejmě není, protože... Tak, teď je skrytá, aby nám po ní nestříleli. Kazerak se vrhne do boje, půjde vypomoci semhle. Naše střelecké jednotky... asi necháme vzadu, protože není potřeba, aby nám tam cokoliv dělali. Na splozence chaosu se chci podívat, jestli jsem nějak ještě pořádně nikdy neviděl. Okej, to už asi ani nepotřebuji vidět nikdy. Fuj. A ty pošleme až branou, až se nám podaří rozbít jejich bránu. Tak, to je první vlna v podstatě. Druhá vlna... Respektive takový ty postranější, už my potřebujeme zabrat všechny ty věže, aby po nás přestali střílet. A to jsou Ungoři, no tak vypojte na křídlo, tohle bude asi takový méně bránění tady. Ten střed bude takový nejbráněnější. A ta družina veteránů, já ji pošlu sem a bude podpořena, i když zase na druhou stranu tam jim přijdou posily. Vezmeme to tady s nima. Otázka je, co s harpiema. Harpie bychom mohli poslat jako podporu. Ta věž by na ně neměla dosáhnout. Oni mají takový kolika stupňový úhel. To by na ně teďka nemělo dosáhnout. Že bychom to vzali podél tady a pak udělali menší nálety na ty hradby. Uvidíme, jak to půjde. Zahájíme bitvu, zapauzujeme to, teď se na ně můžeme podívat pořádně na ty, no pořádně, když jsou v těch korunách stromů. Hezké. Zajímavé jednotky, super. A jdeme na to, prosím pěkně. Všechny obléhací věže se pustí do obléhání. Jo, pičkej, já tady mám ještě minotaury. Ne, ještě další plzence. Aha, a ty jsou zranění, ty budou... sakra. Vlastně jsem mimo rozmisťování. Kazraku, běž tam. Za chvilku nám přijdou posily, takže se to všechno rozjede. Jak to tady vypadá? Obránci jsou samozřejmě těžce oslabení. Tady přichází Malagor se svou mohutnou armádou v čele s hordou sebevrahů, s bestiemi z močhálu. Kdo je následuje? Následuje další jednotky, které se tam hnedka zastavují. Škoda, že ty jednotky se neposouvají jako dál. Šup. Tak. Naše jízda a minotauři se spojí s naší tady lehkou jízdou a dalšími. Tak, jezdci a lepedlajs. Jezdci. Proč se to označuje všech? Jezdci semhle. Minotauři, běžte semhle. Tak, tady to vypadá, že už se nám vyloďují. Aňá!
budete mít snadnou práci. Ej, bestigoři. Proti těm zbytkům lidských obránců. Tohle, kdyby na mě vyskočilo z té obliací věže, tak asi odhodím meč a jdu pryč. Velké meče tady na nás jdou. Přestaňme se kochat a pojďme útočit. Pojďme útočit semhle. Hele, naše létající pěchota by mohla udělat nálet. Uvidíme, jestli to bude fungovat. Samozřejmě to bude trošku asi náročnější. Kazraku, vylez tam. Pěchota se posouvá, že? Nenechá po sobě střílet všechny. Ach jo, jak se jim zlíbí. Jak je na tom věž? Věž je na tom 25, to nic moc. Ježišmarek, kdo to tady schytává? Kdo to tady schytává? Oni jsou v obležení. No, já jsem to říkal, tam to bude nejtěžší. Zesvěcovatelé svatyní. A čkej, pičkej, pičkej, Kazraku. To my se označíme tady. Tak. A zautoč. Chargni to, Kazraku. A smečka gorů. Okamžitě pomoc. Hambaládova zhouba. Taky výsadek. Vy jednotky dvě, dva regimenty semhle. Naše harpie už se přesouvají přes přes hradby, super. Tady je plný regiment velkých mečů, to je nepříjemné, ale snad si s nimi poradí, pak jízda. Tak uvidíme. Nepřátelské brány byly zničeny, výborně, což znamená jedno, že tahle jednotka se přesune semhle, nebo tam teďka se blíží, tam běží tíhle, tak se přesunete semhle. A víte, kdo vyjede? Vyjede naše jezdectvo. Jezdectvo si asi dáme pod jedničku, aby jsme se lépe označovali. Tak, vyjedou centigoři, možná je dáme rovnou ty krávu. Tady na nás čeká docela nepříjemné překvapení, ale pokusíme se to nějak zvládnout. Mezitím vyšleme naše nestůrné jednotky minotaurů a splozenců. Ty ať se vydají taky dovnitř a jízda lehká zatím zůstane asi tady bokem. Trošku ji přiblížíme, ale nebudeme ji úplně, nebudeme to úplně hrotit. Malogore, ty taky běžíš rychle nahoru. A budeme ještě něco potřebovat teďka, možná tam můžeme poslat nějakou pěchotu, tady máme nějaký pěšák ještě, taky tam můžeme poslat. Ne, kde jste, tady jste, taky tam pošleme, jasně i tyhle pošleme takhle, dobře. Tak, naše harpie by to mohly vzít přímo směrem na ty jejich kanóny, kde máte kanóny, kanóni. To je tohle, co? Ne, to je knut. To jsou střelci z pušek. A, to není dobrý, střelci z pušek. Možná vydržíme. Možná vyčkáme, posečkáme zde, až dorazíme tyhle ty průkopníky. A opět se asi můžeme začít kochat. Tahle ta jednotka dostává těžce na frak. Zdesvěcovatelé, stáhněte se, nechci o vás přijít. Sice nejste zase tak zkušení, jste nováčci víceméně, ale i tak, z lesa vyjede horda minotaurů, pekelných psů a centigorů. Ha. Ty kráso, masakr. Následovaná regimenty splozenců. Jsou dobří ty minotauři s těma obou ručníma zbraněma. Nebo spíš s těma dvouma sekrama. Dobře, pauza. Protože já jsem jim zadal jenom, aby jeli sem. Tady jsou halapartníci, což je strašně super útočit jízdou proti halapartníkům. No ale tak to prostě hold někdy bývá s doktorem. Že nedělá věci úplně tak, jak by se měli dělat. Tak, kde pak máme našeho Kazraka? Kazrak to tady řeší.
Kazerak to tady řeší. Oni se nevzdávají normálně, ty lidi, to je hrozný. Člověk by řekl, že se vzdají, a oni se nevzdávají. Kde je Malagor? Malagore, Malagore. Ty jsi tady. Jsi tady? Kde seš? Ještě ve věži. Tyhle jednotky, prosím pěkně, prosím pěkně, přesuňte se do těch oblíhacích věží. Ty tam nejsou jen tak pro srandu. Ano, bo? Děkuji. Děkuji vám převelice a my se přesuneme s pěchotou semhle, která se pokusí zničit říšské rytíře, což samozřejmě taky není úplně ideální, ale hold, u nás to není nikdy ideální. Jízda do těch halapartníků najela bez hlavě, ale jsme bestie, my o tom moc nepřemýšlíme, my tam prostě najedeme. Takže, kdo by tady chtěl nějakým způsobem přemýšlet o tom, že to dělám netakticky, tak buď to kouká na první video, anebo nevím, co tady dělá. Ale tak. Počkej, máme nějaký pozbuzení, nemáme tady co? Příliv zla. Dáme ještě příliv zla. Heleme se, když teďka jsou už trošku zaneprázdnění, tak bychom, kde je hodně pěchoty? Říší rytíři, kopíníci se štíty, zautočte na hněně harpě a vy se vrhněte. Co to je tohle? Tak opravdu skrz baráky, nebo co? No, tak budíš. Takže takhle, Kazerak to tady řeší dobře, Malagor tam bude sesílat kouzla. Ještě by tam mohl seslat vřeštění. A to je blbý. Vy byste se mohli dostat dolů. Co? Hele, tady ještě nějaký regiment přeživší. Útok harpí. Jak jsou na tom naši jezdci? Jeden regiment to schytává. Poníci strachu. Poníci strachu mají strach. Poníci, stáhněte se. Harpě! Ha! Krása. To je masakr bestiální. A tady útočí naši gorové, který jdou nějakého způsobu. Tam nejdete zpátky, tady vlevo, tady je ta ulice správná, tady se bojuje. Tak to vypadá se ztrátama. Harpě v pohodě, jízda v pohodě, nesvůry v pohodě. Já myslím, že jsme v pohodě. Co je na to? Vzhledem k tomu, že utočíme na obránce, tak jsme úplně v pohodě. To je bestý. A těch bestý, kolik tady ještě čeká. To byl krásný útok. Samozřejmě snadno vyhraný, samozřejmě snažší by bylo si to dát automaticky, ale kdo se tady ještě brání? Kopíníci, to by člověk nečekal, jak kopíníci se budou bránit. Flagelanti, no ty neustupujou, zautočte na ně. A nebo tady harpě, zautočte na tyhle sty. A vy taky na tyhle sty. Všechny pobíte prostě. Vítězství. Rozhodné vítězství, ukončit bitvu. Ztráty větší, než by bylo zdrávo, to se dalo čekat, ale prostě už jsem měl absťák a chtěl jsem si zabojovat. Lépe by to dopadlo při automatickém řešení, ale to mě úplně nebere. Teď si to bude zase asi půl hodiny nahrávat, tak uvidíme, jak uděláme nějaký menší střih. Abyste nemuseli čekat. Jo, můžeme se zatím podívat teda na ty, kolik jsme jich zabili. 46, Bestigoři 91, hezky dobře vy. Nula tihlecti, co nevím, co tam teda dělali. Nebyli to ty, co byli v záloze zpátky tam? Asi jo. Frontová linie se ukázala být dobrá. Pesaně jsme tam ani neposílali. Nestvůry 29, 9, 15, harpě se docela osvědčily, to je fajn. Se mi docela líbilo. Střelci nic, ty byli v záloze. Ty velký meče nám tam dělali paseku, tenhle regiment konkrétně, a jinak samozřejmě byli bez zubí, neměli šanci s těmi počty, který měli, tady moždíře akorát.
něco 16 zabili. Přijatelné ztráty. Zajímavé, že Kazerak má trošku má větší armádu, má méně jednotek. Malogor má, i když Kazerak tam má nějaký ty, má víc těch nestvůrných, myslím, že ne, má tam méně těch větší, má tam víc těch menších regimentů, tak bych to řekl. Malogor má víc takových těch větších regimentů. Dobře, takže takhle, krása, prašulky se nám jen sypou. 6666. Vykrás srovnat se zemí. Jsme porazili. Malagore. Já tady budu muset pospojovat něco zase, protože sem jde armáda, takže... Já nemůžu schovat. Uvidíme, jestli ho budu pospojíme to. Co pak ti dáme? Co jsem ti dával? Vliv, aura na velení, to úplně nepotřebuju teďka. Vábení, a i když tohle stojí, a to je schopnost, ok, plošně, velikost aury, lidská nenávist, jo, já potřebuji podpořit tohle, to vlastně jeho potřebu Kazraka teďka, on není úplně zas taková mlátička, jako bych z něho chtěl mít, takže ti podpoříme. Doba uzdravení zranění, Kazrakovi nebo armády, asi Kazrakovi jenom. Doplníme teda spíš obranu Kazrakovu. A s Malagorem se přesuneme možná do skrytého tábora. On vyléčí jednak. A jednak by teoreticky mohl... Co by mohl? Budeme spojovat ty armády. Nebo budeme spojovat ty regimenty? Nebudeme spojovat ty regimenty, necháme tak, jak jsou. Jak jsme na tom se zuřivostí? Zuřivost nám trošku stoupla, ale ještě nemáme na vřeštící stádo. To přijde až po útoku na Allenhof. Allenhof by měl mít menší obranu, hlavně tam není hrdina, přesně tak. To se bude řešit automaticky. Odklikneme kolo, budeme doufat, že na nás nezautočí. Vypadá to, že by mohl teoreticky. Aha, tu už je připraven, dobře. Jo, nepodařilo se splnit misi. Nevím, k čemu tahle mise byla potřeba, vzhledem k tomu, že stínorohové byli zničeni hned po tom, co jsem dostal tu misi. On se schoval do skrytého tábora, jo. Tak když se chce schovávat do skrytých táborů, tak my se budeme taky schovávat do skrytých táborů. Je to úplně jednoduchý, helejte se. A možná vytvoříme tohle a budeme moc navrbovat Sigora. Respektive budeme moc navrbovat ještě jednoho řeštícího šamana, díky čemuž budeme moc možná tady pozabít všechny ty agenty, který mě začínají šíleně štvát. Takže takhle. A že bychom vrhající sekerity tak jak k ničemu... Krvelačný bík. Olala, krvelačný bík. No počkej, kolik já mám armádu? Ale, fuck. 19. Oho, Malagore. Pryč. Malagore, nechceš krvelačného bíka? Melancholika. To si nedokážu představit, teda krvelačného bíka, melancholika. Tak mám ty lidi zabít, nebo je zabít? Nemám. Já nevím. To je hrozný. Velitelské schopnosti, nekompromisní. Sebeobrana hrdiny, že zraní útočníka. To je docela dobrý, mám kolik se bude. Veřejný pořádek, to je jako fakt. Jo, minus jedna, dobře. Už jsem si myslel, že ta hra mi říká, že potřebuji veřejný pořádek za bestie zlepšovat. Dáme dha drtiče srdcí, to vypadá jako asi nejlepší varianta, hlavně ho musíme hnedka dosadit do armády,
protože mi ho zabijou, oni mi ho zabijou určitě. Oni mi ho zabijou. Fuck, já myslím, že ho budu moc hnedka do... On má totiž ten hrdina vždycky, když ho naverbujete, tak má... On nemá moc jako pohybu, on má jenom trošičku. Má jenom malinkato tam je pohybu. A evidentně... Koho? Kdo má bot? Nikdo nemá bot? OK. A já myslím, že to bude stačit na to, aby byl dosazen do armády. Evidentně ne. Takže oni možná... Počkej, tady máme druhýho. Tady máme háda našeho. OK, můžeme zautočit na nějakýho šmejda? Počkej, otočíme to. Otočíme to, zkusíme zautočit na nějakýho šmejda tady. Level 6, level 11, je level 11, ty vole. Level 7, level 6 je nejnižší, no, tak. HD, zkus level 6, no, úkladná vražda 38%. Neúspěch, no. Stalo se. Hajajaj, to nechci vidět. Přijdu o toho novýho býka asi. Neúspěch. Boris se pokusil o přepadení, ale byl ohleduplný, takže z toho nic nebylo. Růz hordy minus 5 velení, neudělat nic, díky. Tady se stáhuje, toho Borise musíme sejmout šmejda jednoho, mě začíná trošku štvát. A jo, budeme stále doplňovat armády. Já bych měl mít ve obou armádách, bych měl mít místečko, takže HD. Zkusíš je zabít ještě? Zkusíme to ještě, 38%, neúspěch, dobře, tak příští kolo tě dosadím. Dva drtiče určitě dosadíme do armády. To je výborný. No a to bude pro dnešek všechno. Já je nechám v skrytém táboře, aby se vyléčili a pak přejedeme tady dolů do Alnofu, který zničíme a že bychom si to rozdali teďka, jak se to jmenuje, s Vysočinou, Hochland. To je zajímavé, tady to mají přeložený a ve velký kampani, ne. To bychom mohli, i když zase otevírat bitvu na více frontách. No, na více frontách my bojujeme se všema, takže to je jedno. Dobře, to je všechno pro dnešek, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer z našeho Let's Play za bestie a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau!